Tráží Vildumec. Strnad, Strnad, jeho stahovačka, to je obrovská šance, Jakub Strnad backendovým blafákem otevírá skóre. Po minutě a půl od začátku utkání se prosazuje Clarence. Po mantinelu si dělá prostor a zkouší najít před bránou Vampolu, to byla... ...se Pavelec se Smoleňákem rozhodli pro Kladno, ale takovou formu tady... Ovšem přerušuji myšlenku, protože Tomáš Kaut dává gól na 2-0. Rychlá akce. To už však udržel. No a tohle je dobrá příležitost. Svetlund má prázdnou bránu. Teď mě... Kubík a velká šance. Kubík zkoušel. Příhá jeho střela. Macháč. Kubík. Nezvedl kotouč. Kanadské body za gól, dvě asistence. Teď je tady Zellinger. Zellinger v dobré šanci. Teď je tady Kucharčík. Koptá jeho střela a výborně Cikánek. Tu holomek u kotouče. Oh, a tohle je gól, kterým snižuje Vsetín na 1-2. Jiří Kuchovali. V tahanici o kotouč. Teď Hořava chybuje a Pechanec byl ve velké šanci. Bláha. Zikmund dává gól. Nakonec Ladislav Zikmund překonává Šelepněva. Stále Strnad, dostal se ke střele, je nebezpečná, ještě je tady střela Zajíce, která končí gólem. Josef Zajíc dává branku na 4-1, ale snaha se nedá upřít a tady je branka Víta Jonáka. Před bránou Kotouč mu uskakuje a Kladno. Tenhle zápas vyhraje navíc, ještě jedna branka, kterou dává Tomáš Kaut.